Hi, English Club members, here's Andrea again and welcome to another training. Ahoj spoťáci, tady je zase Andy a vítejte u dalšího tréninku. For today, I prepared two words for you that not only Czech people, but also people all over the world confuse. Pro dnešek jsem si připravila pro vás dvě slovíčka, která zaměňují nejenom Češi, ale i cizinci a jsou to velmi tricky slovíčka, na která se společně dnes podíváme, takže nebudeme to zdržovat a jdeme do toho. O jaká slovíčka se nám tedy jedná? A jsou to tato dvě slovíčka. Currently a actually. Currently a actually. Možná už se vám někdy stalo, že jste chtěli říct, že aktuálně na něčem pracujete nebo momentálně na něčem pracujete a řekli jste actually I'm working on this project. A možná vás ani nenapadlo, že jste to vlastně neřekli dobře. Proč? Jdeme se podívat. A začneme tedy se slovíčkem actually. Co tedy vlastně znamená actually? Když se podíváme na první příklad. I haven't actually visited that place. I only saw it in a film a few days ago. I haven't actually visited that place. I only saw it in a film a few days ago. Takže tady, kdybychom si mysleli, že actually je aktuálně, tak tady už by nám to trošku haprovalo, protože tady se nám to významově nehodí. Já už to nebudu natahovat. Actually, pozor, znamená vlastně. Když se to dosadíme do té první příkladové věty, vlastně jsem to místo nenavštívil, jenom jsem ho viděl ve filmu před pár dny. Jo? Takže pozor na to, slovíčko actually znamená vlastně. Ne v současné době, ani ne aktuálně. V tomto významu se to v angličtině skutečně nepoužívá. Pojďme na další příklad. It is unclear what actually happened last night. It is unclear what actually happened last night. Je nejasné, co se vlastně včera večer stalo. Takže opět máme tady actually ve smyslu vlastně. A nebo takový typický příklad, který můžete slyšet právě i v hovorové angličtině. Actually, it was me, not him, who saved Mark's life. Actually, it was me, not him, who saved Mark's life. Vlastně jsem to byl já, ne on, kdo zachránil Markovi život. Takže pamatujme, actually, že znamená vlastně. No a jak tady naložit se slovíčkem v současné době, když chceme říct, že aktuálně v současné době něco děláme? Tušíte správně, bude to slovíčko currently. A to je to správné slovíčko, které použijeme, když chceme říci v současné době. Samozřejmě máme další možnosti, můžeme říct třeba nowadays nebo at the moment, ale my tady pojďme na to currently, protože to je právě to, co by mělo nahradit to naše actually, které se nám tam dere v té hlavě, když chceme říct, že něco aktuálně děláme. Takže pamatujme currently, aktuálně v současné době. Jdeme na příklady. Currently, I'm working on a secret project. Currently, I'm working on a secret project. V současné době pracuji na tajném projektu. The service is currently unavailable. The service is currently unavailable. To je hláška, která vám může často vyběhnout na různých webových stránkách. Služba je v současné době nedostupná. He currently is directing soap operas. He currently is directing soap operas. Momentálně, v současné době, aktuálně režíruje telenovely. Takže to je currently, tedy v současné době. Takže ještě jednou pro zopakování. Actually, vlastně, currently, v současné době. Schválně mi napište do komentářů, kteří z vás jste použili actually ve smyslu aktuálně, protože se to děje naprosto běžně a já si myslím, že se za to vůbec nemusíte stydět. Stačí si to jenom takto v hlavě přenastavit, proto tam dávám vlastně i ten význam currently, abyste opravdu měli dvě slovíčka, která můžete krásně si v tom nastavení prohodit. Actually, vlastně, currently, v současné době. We are done today, takže máme to dnes hotové.
Opět mi pouze dovolte vás pozvat do klubu English Pod Premium, kde kromě této výzvy, kterou tam máte, jak na zlatém podnose, vlastně bude tam, až ukončíme výzvu, všech 30 dní krásně za sebou. Tréninky si můžete kdykoliv zopakovat. No a kromě toho máme tam spoustu dalších věcí, na které se určitě můžete těšit jako studenti angličtiny, protože my se právě zabýváme tím, abychom i v tom tréninku vám angličtinu přiblížili co nejvíce, abychom ji udělali na míru pro Čechy a Slováky, kdy náš mozek nějak funguje, my nějak přemýšlíme o té slovní zásobě i gramatice anglické, a angličtina to má jinak. A jsou někdy rozdíly, které třeba rodilý mluvčí vám nevysvětlí, protože rodilý mluvčí nemyslí ve vašem rodném jazyce, on myslí v tom jeho rodném. A velmi, velmi praktické je vlastně i porovnávat si, jak to máme v rodném jazyce a jak to máme v tom jazyce, který se učíme. Já si myslím, nebo aspoň dle mých zkušeností letitých s výukou jazyků, že toto je velmi důležité a nesmíme zapomínat na to, že stále vlastně jsme Češi nebo jsme Slováci a budeme v tom jazyce i nadále takto přemýšlet. Takže kdo jste ještě se nepřihlásili, přidejte se k nám do klubu English Pod Premium. Čeká tam na vás ohromné množství tréninků, možností, jak zlepšovat vaši angličtinu. A to nejlepší na tom je, že jste to vy, kdo si vybíráte, co se budete učit, kdy se to budete učit a jak dlouho se budete učit. Je to pouze na vás. Thank you very much for today and see you next time.